už mohu naznačit kategorie, pro které se pořadilo, takové vodní poznámky. Ale to, co je nejdůležitější, co potom do výsledku by potřebujeme, je, abyste si nově pomyslně zředili ty projekty první až čtvrté místo. HR Excellence Award má dlouhou tradici, vznikla vlastně už před 16 lety s myšlenkou ukázat na to nejlepší, co se v HR děje. To znamená, cílem této soutěže je poukázat na špičky v oboru HR a inspirovat ostatní personalisty i manažery, kteří pracují s lidmi. Protože pokud to tak děláme, tak nám to umožní posunovat se rychleji kupředu. My v HR často máme problémy, řešíme různé složité situace, hledáme z nich řešení a někdy ztrácíme hodně času a utrácíme i peníze. A přitom někdo jiný v jiné firmě už třeba tu věc vymyslel, má ji za sebou a my se můžeme díky HR excelence inspirovat a vlastně tak postupujeme kupředu všichni rychleji. Na přihlášených projektech letos oceňuji to, že se zabývali širokou komplexitou, jsou dobře měřitelné, odpovídají jasně na cíle firmy a její strategii. Také mě zaujalo výborné řemeslné zpracování z pohledu HR. Na projektech nám letos trošku chyběl inovační potenciál, shodli jsme se na tom celá porota. My od těch projektů očekáváme, že budou mít nejenom strategický přínos pro firmu, ale že budou také zajímavé a inspirativní pro naše kolegy z HR. Takže je trošku škoda, že některé zajímavé nápady a myšlenky trošku zapadly, takže bych chtěla i vyzvat všechny kolegy, kteří se chtějí do soutěže do budoucna hlásit, aby nezapomněli na to, že je důležité zdůraznit, co je na projektu nového, inspirativního a čím můžou přispět celé HR komunitě. Na přihlášených projektech nejvíce oceňuji aktivitu. Aktivitu lidí, kteří v rámci firmy zavedli nějakou novinku, narovnali nějaký proces nebo přišli s něčím, co je pro firmu, pro její strategii důležité. Ne vždycky to byly inovativní věci, ale pro tu danou firmu se jedná o něco, co je důležité, co ji posouvá někam dále. A je dobré, když o tom informují i ostatní kolegy v rámci jiných firem, protože se mohou poučit a pokud třeba zrovna ten konkrétní proces nefunguje, nebo s ním mají problémy, anebo mají v plánu, že by ho chtěli změnit, tak se mohou vzájemně inspirovat. Budeme-li hovořit o tom, na co bychom se měli zaměřit v příštím roce, aby naši účastníci soutěže uspěli. Předpokládám, že by to měla být především originalita a inovace v oblasti vyhledávání talentů a zejména potom v přístupech, v postupech, jak si tyto talenty ve společnostech udržet. Domnívám se, že ekonomika potřebuje teď lidi, kteří nemají jenom úžasné vzdělání, ale především kompetence pro to, aby se v oblasti vzdělávání, v oblasti HR, výroby a ve všech dalších segmentech ekonomiky dobře orientovali. Osobně vidím přínos soutěže HR Excellence Award v tom, že vidíme, čím se naši kolegové v oboru aktuálně zabývají, vidíme, kde je v oboru laťka, od koho se můžeme inspirovat, a také vidíme, jak si vedou managementy jednotlivých firm, co vlastně po HR týmech požadují. To je ten hlavní přínos, který vidím v té soutěži.